Tady úžasná hvězda Ondřej Pišova, který v mládí naspíval x hitů a dneska se rozhodl, že nám zaspívá něco přímo pro nás a naše diváky. Takže? Chcete to počuť? Ano! Áno, chcem počuť aplauz. Yeah. Olala, to nemuselo byť, olala, to vôbec nemuselo byť, ale dobre. Chcel som dať jednu tú precítenejšiu. Dejte, pane Pišova. Le aniel boli krásne znameniel, vypršal náš čas, už musím ísť. Le aniel boli krásne znameniel, odišiel a ja už fakt už neviem prísť. A bola to taký úryvok, krásny úryvok z mojej tvorby. Nechod mi tu do záberu. Nechod. A co byste nám k tomu řekl, jako kdyby, co to pro vás znamená, jak jsme si všimli, ta písnička byla velice procítěná, tak... A pre mňa to znamená to, že som s pesničkami pracoval. Posledné roky som s pesničkami pracoval. Ano. A to, že vy hovoríte, že ja spievať neviem. Ne, já jsem to neřekla. To uráža. Tak si takhle to uráža. Či si to povedala, nepovedala, uráža ma to. Protože Ondrej je Španěl, ale Ondrej... A vy nám zaspíváte něco, vy jste tady nový, koukám, tak... Ne, ale vím, cítil, protože Ondrej je Španěl. El Španěl. A vy jste Ne, kdo? Španěl. A vy jste kdo, pane? Ondrej je manažer. A člověk, který cítí s ním. Vše. Takže vy jste jeho... Vše. Vy jste jeho velký fanda, takhle byste to dalo nazvat. Takto. Proč ho milujete? Protože Ondrej je Ondrej. A já milujem Ondreju. To je celé. A co? Milujem obyčajných Ondrejů, a Ondrej je speciálně de Španěl, Ondrej. De Španěl, Ondrej je můj. Máte nějakou jeho oblíbenou písničku? Oblíbené všetky jsou moje Ondreje. A tak zaspívejte nám nějakou od srdce, kterou byste chtěl, jako kdyby poděkování tomu, že je tak úžasný pro vás. Bohužel na to nemám. A tak nestyď Rád by som zaspieval, ale pesnička, která neznie tak jako Ondrej, nie je pesnička, která by mohla být Ondrej. Já myslím, že Ondrej to nějakým způsobem akceptuje a bude to brát jako dárek příjemný, tak... Ako dárček. Tak snažte se, zkuste. On ví, že sa hamím troška. Proč se stydíte? Protože Ondrej je de Španěl. A dáva znameniel, vypršal náš čas, už musím ísť. A nechám A ja mu nespomínam, ja mu stále spomínam, ja mu stále spomínam, suko stoj, zucho nevychádza z mojich snov, tvojou láskou nemennou, kým sa táto noc neskončí. Ešte na základe mi hovorili, že mám bas bariton typ hlasu. No a musím povedať, že ho mám. Máte. Nechám by sa potom dospívať. Ja ho mám. Dobrý den, přišli jsme...